Problémy člověka, co přibral. Nemáš nějaký větší kozy? Vypadáš nějak jinak. Nemáš jiný vlasy? Koukám, že Vánoce, řízečky stala. Mi přijde, že letos přibrali snad úplně všichni. No, co když se vezmu tohle z toho triko? Mám v tom velký kozy, ale zase je vidět špek. Nestlousli ti náhodou i prsty? Nepřibrala si trochu? Hele, ty vstej si, nejsiš nějak tlustší. A proč si vlastně přibrala? No, ale víš, já jsem chtěla zhubnout. Ale prostě to nejde. Stacy, teď ty nejsi tlustá. Podívej se na ten můj špek. No, ale víš co? Ženská má být krev a nejsi tlustá, jsi jenom prostorově výraznější. Hele, tohle nejsou tuky. Tohle jsou jenom kosti. No, ale ty nejsi tlustá. Ty jsi tak jako... jinak tlustá. Hele, no, ale já ty svaly mám. Ale jsou schovaný pod tukem. Náhodou, to jak jsi přibrala, ti sluší. Máš aspoň velký kozy. No, ale víš, si vezmu tohle. Tak špek není vidět. Ale kurva, ani ty kozy ne. Jsem jak velký, tlustý, černý flek. No, ale zase tak moc si nepřibrala. Ale já mám ráda holku přibrala. No, ale kdyby chodila do ty posilky, tak vypadám jako chlap. Ty jsi tlustá, jsi vonoštíhla. Ani mi nepřijde, že bys nějak stloustla. Spíš naopak, jsi zhubla. Tak si vezmu ty džíny s vyšším pasem. Aspoň si ten špek schovám. Fuj, ale co ten herbolek? Já vím, proč nemůžeš zhubnout. Za to může pomalý metabolismus. Bez tak je jídlo jediná radost. Tak proč tomu říkat ne? Já si myslím, že to máš z toho, že jsi hetero. Za to může to životní prostředí. Hele, já si myslím, že za tohle můžou tvoje splašené hormony. Bez tak to máš geneticky. Co by si s tím chtěla dělat? Že bych si vzala šortky? Kurva, co ty tlustý stehna, jak se třou o sebe. Hnus. Někde jsem slyšel, že čím víc jíš, tím víc zubneš. Doporučuji ti francouzskou dietu. Říká se jí šerméně. Zkoušela si přestat jíst? Normálně doktor mi říkal, že moje krevní skupina nesnese zelení. Hele, a víš, proč jsi tak tlustá? Protože nejseš vegan. Go vegan. Ale vůbec si nedovedeš představit, jak to zdravý jídlo je drahý. Musíš prostě cvičit, cvičit a cvičit. No to víš, že bych chtěla cvičit. Ale furt není čas, byť je škola, nebo práce, nebo ty zkoušky. Víš, že od toho běhání můžeš mít infarkt? Slyšela jsem, že sex je nejlepší sport. Hele pozor, mému příteli se to líbí. Ty žádnýho nemáš. Zdravím všechny, já vám všem děkuji za zhlídnutí tohoto úžasného videa. Tak samozřejmě tohleto video byla taková nadsázka, což doufám, že jste pochopili, jestli jste to nepochopili, tak to je smutný. Mělo by to být vtipný, jestli to nebylo vtipný, tak já nejsem vtipná, tak sorry. Jako, prehraje na YouTuber a nejsem YouTuber. Víte, že je hrozně trapný mluvit takhle na kameru, když jako tam není žádný člověk. To je hrozně creepy, nebo to natáčel neviditelný kamerama. Jinak ano, samozřejmě pracuji na tom, abych zhubla, protože tohle se není rudý. Na nějaké moje vážnější práce se můžete podívat na YouTube, na složku spolupráce, tak tam můžete různý videa, na kterých spolupracuju. Odkazy na Facebook, Snapchat, Instagram a všechno možné najdete v popisku videa. A nevím, co se má ještě říkat. Tak se to seru, protože už je konec. Mějte se všichni krásně a packy, packy!